Zdravím ze sportovního centra Fajné. Mám tady vítěze dnešní squashové C-tour, Paťo Pelecha. Čaute. Tak co, Paťo, jak to dneska šlo? Šlo to dobře. Poprvé se mi podařilo vítězit na C-čku republikovém. Jsem rád. Měl jsem 5 zápasů. Nejtěžší zápasy s Martinem Sladečkem v prvním kole, takový bratrovražený soupeř, bych řekl. Martin určitě nebyl rád, že mě chytil v prvním kole. A čím jsi ho teda přehrál, Martina? Trpělivostí, no. Dal jsem mu šanci, ať střílí, a Martin střílel. No. A naštěstí pro mě do desky, takže to vyšlo. Je to vyšlo. A nejtěžší soupeř si teda řekl, tak... No a ještě to bylo celkem těžké ve finále s Kučinou z Brna. Juráček se jmenuje Michal, mám pocit? Juráček, Michal, ano. Je to taková mladá puška, no, která bude už do budoucna kousat. A já jsem rád, že vidím svého kamaráda Střince po dlouhé době. Co tě přitáhlo z Polska zpátky do Ostravy? Tak málo hraju, tím, že trénuju lidi, tak nemám moc si s kým zahrát, tak je lepší skvoš. Takže jsem si říkal, že to je fajn napad, strávit sobotu tady v Ostravě. Super, já ti díky.